Šup, tačíme. Třeba serpíčo, jo. No, počkej. Co blížíš si nějaký blíž, vole? Dobře. Vole. Když teď vidím dvojtě. Já jsem tam. Co je? Nováku. No. Pápa. Ne! Ne, tam je to! Ne! Ne! To vybral, vole. On parkuje. Nováka, taková spátečka. Hej, zaparkuj ho tam a vem si 5 korunu. Ne, to ne. Aspoň, že tady máme ty krekry na luxusní podívanou. To je lepší než kino, to jo. Vážení diváci, zběsilý vůz se blíží tudyma. Pan Novák odjel a Pešáky zůstal. A skovává se jak malý krso. Novák jede do piči. Novák parkuje, zařazuje ruční brzdu, otáčí se na ruční brzdě. A nedá kupovat, jo. A nemůže vystoupit. Ale to je smůla. Měl takové šance na vystoupení. Skoro se mu to povedlo už. Ano, a je venku. Novák vyhrál a je v prdeli. A vozík jede. Jeho zběsilá kára jede. Otáčí se před dvěma nohama. A do prdele. No!